Krásný dobrý den všem divákům na kanále Blue TV. Dovolte, abych vás pozval na dnešní nový pořad, který jsme na Pokec. A dnes si na Pokec jsem pozval svého dlouhodobého přítele, a to je Cyrila Svobodu. Cyrile, vítej ve studiu. Děkuji za pozvání. Cyril Svoboda má za sebou bohatou minulost. Byl pětkrát ministrem, současně pracuje v diplomacii, má diplomatickou akademii, to znamená vzdělává lidi v politice a v diplomacii. A já si vážím na Cyrilovi to, že má skutečně opravdu globální přehled, jak o ekonomice, tak o politice. A proto začnu asi tím tématem, které nás všechny si tíží a ta váha na nás dopadá. Je to válka na Ukrajině a ta válka, jako každá jiná válka, jednou skončí. Cyrile, jak bude vypadat svět poté, co ukrajinská válka skončí? Svět bude jiný, protože ta válka má globální dopady. Má dopady nejenom v Africe kvůli nedostatku nebo nadbytku potravin, má dopady samozřejmě na geopolitické rozdělení sil v Evropě. Je to také otázka, kde se hraje velká role o postavení autoritě Severoatlantické aliance. Takže já teď vám neřeknu, jak přesně bude vypadat divákům, ale bude jiný ten svět, protože tahle ta válka vlastně má zásadní dopad. Někteří lidé říkají, že poválečné uspořádání světa bude o tom, že tady budou, dá se říct, silnější Spojené státy americké a že Evropská unie teď prokázala jakousi schopnost spolupracovat s Američany tím, že vlastně se společně jaksi postavili na ochranu Ukrajiny, takže si oskoušeli tu vojenskou spolupráci a lze tudíž uvažovat i o té hospodářské spolupráci. A na druhé straně zeměkoule pravděpodobně silně dominantním hospodářským subjektem bude Čína, která možná si přisvojí Rusko jako surovinovou základnu a bude čerpat teda ty nerostné zdroje z Ruska. Souhlasil bys s takovýmhle pohledem? Tak Spojené státy na válce vydělají několika ohledech. Za prvé jde politicky o rehabilitaci NATO po průšvihu v Afghánistánu. Za druhé bude Evropa kupovat zkapalněný plyn ze Spojených států. Za třetí budou se kupovat zbraně ze Spojených států. Za čtvrté energie, která se platí především v dolarech, vede k posílení dolaru, protože dolar bude hrát velkou roli, neboť cena energie stoupne. A za poslední velký dopad, o kterém se dnes nemluví, je to, že vzhledem k tomu takzvanému Green Dealu a v celkově zdražení energie a snížení spotřeby energie, tak energeticky náročný průmysl se přestěhuje do Spojených států amerických. To je jev, který určitě nastane, takže zatím já nevidím, kde by měly Spojené státy tratit na tomto konfliktu, který tu jde. A samozřejmě, že Rusko bude hledat nové cesty a nový odbyt, protože do Evropy bude mnohem méně energie a bude hledat cesty tedy tam, kde se otevřou, a to bude Čína a Indie. Zmínil si Indii, zmínil si Čínu. Čína je svým způsobem režim, který je řízen jednou politickou stranou. Indie, aspoň mně se zdá, že je mnohem demokratičtější systém. Jak to, že vlastně v té poslední době, aspoň tak připadá, ta Čína hospodářsky roste rychleji než Indie. Je to tak skutečně i na těch globálních číslech pozorovatelné? Tak Čína roste, roste, i když nejde o otevřenou demokracii, ale to neznamená, že se zlepšuje kvalita života v Číně, protože ten růst je na úkor všeho i na úkor kvalitního života. To znamená, že tak, jak se žije nám v Evropě, jak se nám žije dobře středním vrstvám, jak se tady žije dobře, tak takhle se nežije v Číně. Takže to bohatství je bohatství na úkor kvality života střední vrstvy. Myslíš, že by se to dalo, řekněme, generalizovat, že teda ty, řekněme, centrálně řízené ekonomiky, že mají schopnost rychlejšího růstu než ty demokraticky postavené systémy, že tam ta demokracie, teď bych řekl v úzovkách, jako zdržuje ten hospodářský růst, že je příliš mnoho spotřeba vnitřní energie na to, aby se ta ekonomika posouvala, než ten direktivní pohled nebo direktivní příkaz ze strany té centrálně řízené ekonomiky? Tak samozřejmě, že otevřená demokracie dává šanci osobní iniciativě, soukromému podnikání, soukromým investicím mnohem více než systém rigidní. Na druhou stranu, otevřená demokracie znamená, že se taky respektují lidská práva a svobody, jisté sociální míra, sociální ochrany. Takže samozřejmě, že se pracovní síla se stává mnohem dražší.
je v otevřené fungující demokracii, protože máme nároky na dlouhé dovolené, na mateřské, máme sociální ochranu všeho druhu a také se musí respektovat předpisy v oblasti životního prostředí a podobně. Takže to všechno zvyšuje náklady, se kterými se nelámou hlavu v autoritativních režimech. Takže ten růst je možný, ale je to růst na úkor kvality života. Nedávno proběhla zpráva před pár dny, že už máme 8 miliardového člověka na planetě. Kdy teda promluví Indie, jakožto stát, který má tu miliardu obyvatel, kdy promluví do té globální ekonomiky? Bude to za 5 let nebo spíše za 15? Nejsem schopen posoudit kdy, ale už promlouvá a promlouvat bude, protože nejde jenom o tom, že tam se zvyšuje počet obyvatel, ale ona ta populace dramaticky mládne. Například i v Africe máme průměrný věk 21 rok, ale průměrný věk dožití je 40 let, protože tam neexistuje dobrá zdravotní péče, sociální péče, takže lidé umírají mnohem dříve, ale velmi mnoho lidí se rodí. Takže ta dynamika je dána i tím, že v zemích, o které teď mluvíme, je velmi mnoho mladých lidí. No a to je ona energie, se kterou musíme počítat. Na druhou stranu Evropa je takový bohatý, poněkud vybydlený starobinec, protože průměrný věk je 49 let. A to je dost vysoký věk. Takže ty jsi říkal, Cyrile, po válce ten svět bude jiný po té společenské stránce, bude jiný i po té ekonomické, že silná Amerika zůstane asi dominantní. Co se teda vlastně po válce stane s Ukrajinou? Kdo a jak přijde a opraví tu Ukrajinu? A bude tam i šance pro české firmy, aby na tu Ukrajinu šly a uplatnili tam svoje výrobky a řekněme i na tom vydělali peníze? Tak, vrátíme se k tomu, s čím šermuje mnoho našich představitelů na politické scéně. Šermují s Marshallovým plánem, takže všem doporučuji si ten plán přečíst. A zjistíme, že Američani si dali velký pozor, aby peníze, které dali na obnovu Evropy, neskončily tak, že někdo rozkrade, nebo že se použijí jinak, než jak je určeno. Těch podmínek bylo 5. Za prvé, že Evropa sama si definuje, co potřebuje. Za druhé, že vytvoří plán své obnovy. Za třetí, že bude soběstačná za 5 let do roku 1952, protože Marshallův plán je z roku 1947. Potom, že se zruší bariéry, aby se mohl jednou vytvořit společný trh. A vytvořila se organizace dneska OECD, která dohlížela na to, aby peníze byly správně použity. Nic z toho není na Ukrajině. To znamená, teď si bát Ukrajině, pošlám peníze, tak se ptám komu. Pošlete to těm místním vládcům, oligarchům, komu to pošlete? Tak zkusme to trošku rozbetlovat. To znamená, kdo ty peníze dá na tu hromádku. Pak další věc je, kdo tu hromádku bude rozdělovat, jestli to budou teda ty directories of general, to znamená, jestli to budou ty útvary, které má zřízena Evropská unie a bude říkat teda, že teda sem se dá tolik a tolik. A ta třetí hromádka vlastně, kde bude ten příjemce? Bude to Ukrajina jako stát, nebo to budou i soukromé firmy, které prostě jsou dneska taky rozbombardované a taky přišly o majetek? Bude extra fond asi. Bude extra fond. Asi bude extra a každá členská země. Něco pod nějakou klíče bude přispívat. A zbytek možná dotiskne nějaká centrální banka, která prostě to a tam. A teď se ukáže míra ochoty ve společnosti, kolik bude společnost tak, která společnost ochotná dát na Ukrajinu. Podívej se na Afghánistán. Tam se podle časopisu The Economist za těch 20 let utratilo 2 triliony dolarů. To je hodně peněz. A Afghánistán je, když ne nejchudší, tak na nejchudší země světa. Teď nejde o to, že Taliban do 10 dnů se dostal zpátky k moci po odchodu Severoatlantické aliance a tam kladem otázku, kde jsou oni nemocnice, školy, železnice. Kde to je? No není, skáka se to rozkradlo cestou. Takže ty předpokládáš spíš, že bude vytvořena vytvořila se organizace, která také musí nést vůči někomu odpovědnost za to, že peníze, které byly určeny na Ukrajinu, skončí na obnově Ukrajiny. Já si nedělám iluze, že tam někdo bude cestou něco krást. Ale ne, že to rozkrade všechno. Já jsem zastáncem toho, aby se ty peníze oddělili. Řekl se, toto je balík pro Ukrajinu. Toto je odpovědný board, který nese odpovědnost před veřejností, jak si ty peníze použijí a oni se budou zodpovídat z toho, že ty peníze se použijí tak, jak bylo řečeno.
No a ta třetí oblast toho, té úvahy je o tom, kdo na straně Ukrajiny bude příjemcem peněz. Asi máme ten pocit všichni, že když to bude stát, tak vlastně státy pomáhají státu, že to je v pořádku, ale celá řada těch majetků, které byly zničeny tou válkou, tak celá řada těch majetků je v rukách soukromých firem nebo soukromých osob. To znamená, budou ty peníze teda i na nějakým způsobem v jakémsi klíči ve vztahu k tomu, že tohle je dopravní stavba, kterou vlastně stát, a na druhou stranu tady je, řekněme, nějaký činžák, který patřil skupině fyzických osob, a ty dostanou taky ty peníze. Nejméně důvěřuju státu. To bych teda nedal nic, já teda, jo, nejméně. A mně by se líbilo, kdyby to bylo tak, že se udělají sektory na Ukrajině a řekne se třeba toto konzorcium francouzských firm obnoví a postaví nový přístav Mariupolu. Toto konzorcium s jménem další firm, nebo i české firmy, obnoví třeba nějaké letiště. Že to bude tak, že to budou evropské firmy, které vstoupí do prostoru Ukrajiny a budou to dělat, protože to je jediná záruka, že ty peníze se použijí k danému účelu, protože zatím Ukrajina je země, kde teda byla korupce mohutná. A já zkrátka nedůvěřuji tomu, že když se dají peníze ukrajinskému státu, že kdo ví, kde ty peníze skončí. A budou se soutěžit ty zakázky? No, budou se soutěžit, ale se budou soutěžit zase na evropském nějakém kolbišti, se budou soutěžit. Já to takhle odhadu, prosím tě, nevím to, jak, jo, nebyl, ještě to ani není rozhodnuto, ale moje doporučení je, a také se slyšeli, že Česká republika říká, že my budeme usilovat o to, že budeme obnovat Mariupol. No, to je tedy obrovský úkol, protože to město mělo kolik? 700 tisíc obyvatel, nebo kolik, jak to chceme obnovit s veškerou infrastrukturou. Pokud se bude soutěžit dopravní stavba nebo elektrárna, tak si ten tender umím představit. To jo, to, ale obnovit celé město je asi velký úkol. Ale za strany těch příjemců je ten stát, je tam ten občan, který v mnoha případech, to jsou tisíce prostě nemovitostí, o který ten občan, který si to postavil ze svého, přišel a má právo na tu náhradu škody, nebo nemá, prostě to má právo na tu pomoc. To je vyšší, právně ne, protože to je vyšší moc. No, tak jako to všichni víme, máme i když podepisem pojistné smlouvy, ty to dobře znáš, že jsou podnikání, že také máš něco vyloučeno, zemětřesení a tak, a máš tam taky válku. Asi máte vyloučenou ve smlouvách, řada pojišťoven má válku. Takže tam nevznikne nárok na obnovu, ale fakticky se musí provést. No a teď jsme u toho, co jsem teda by pokračoval tom, co říkám. Jedna skutečnost je, které firmy budou obnovat Ukrajinu. Druhá věc je, kdo se tam vrátí. Protože řada těch, kteří žijí v Polsku, v České republice, na Slovensku, ty se zůstanou tady. Ty nejlepší se nebudou vracet zpátky. Takže očekává, že těch zhruba 500 000 Ukrajinců, kteří dnes žijí v České republice, že to číslo může někde oscilovat, takže zhruba takový počet občanů tady se trvá. Možná to klesne na 400 tisíc nebo 350. My jsme doma u nás měli ukrajinskou rodinu, kde se dokonce narodilo dítě během jejich pobytu u nás doma. A oni se rozhodli, že tady zůstanou, našli si práci, odešli na Moravu. No a tak jako mi se i líbilo, že ta rodina se chopila příležitosti a říkají, my už se nevrátíme. My už ne. A to jsou tvůrčí lidé, kteří kdyby se vraceli, tak by byli velmi zapotřebí na Ukrajině, protože potřebuješ člověka s nějakou energií, tvůrčího, který chce. Vyprchá nebo nevyprchá ta solidarita na straně Česka? Protože všichni, ty říkáš, že jste taky ubytovávali Ukrajince, celá tisíce a tisíce domácností se k tomu stavilo podobně. A teď mám takový pocit, že vždycky se nějak říkalo, že host a ryba třetí den smrdí. Tak teď je otázka, že mám takový pocit, že už maličko jakoby už se těm lidem té solidarity přejídá. Dokud to bylo v covidu, tak se taky rozdávalo, a někdo se z hluby se rozdává, ale rozdávalo se lidem, které jsme znali. Taky můj soused a kadeřnice a někdo dostal. A tak se řekl, tak to se dává v uvozovkách nám. A teď se dává v uvozovkách jim. A jakmile to je my, oni, tak dojde k vyloučení a to vyloučení je dáno na základě buď jazykového vymezení nebo národnostního vymezení. A už lidé říkají, no ono se pomáhá jim, a ne nám. No a to mění samozřejmě vnímání společnosti, takže to je zcela pochopitelné, že řada lidí řekne, tak to ne. A přijďte tam s univerzální myšlenkou, že absolutní odnota, že jsme všichni lidé, a že jedno, jestli je někdo Ukrajinec, nebo Arab, nebo Tatar, nebo Čech, že to nehraje roli. No na to vám Čech řekne, no ne, teď napřed my a potom oni.
Teď pokud se vnáš to, že teda stát pomáhá nějakými dávkami a nějakým skupinám obyvatel, tak já jsem pravicově smýšlející člověk a říkám si, mně připadá, že naopak stát kašle na ty české firmy, protože já jsem tady neslyšel vlastně nějaký program, protože ta energetická krize, a to je opravdu rána, kdy ještě občan si to ani neuvědomuje a ta rána nastane v lednu. Proto je celá řada těch firm výrobních a podobně, od něj je nakoupený kontrakt do konce roku 2022. A já potkávám se s nimi, jsou jich desítky, možná stovky v mém okolí, říkají, no my jsme se takzvaně zahedžovali, koupili jsme si plyn a elektřinu do konce letošního roku a v lednu nevíme, co bude. No a koukáme na plynovou burzu, tak plyn teda vystoupal kamsi, pak klesnul na 900 korun za megawattu, no ale dnes ráno už byl zpátky na 3000. Takže já si myslím, že tady ten propad v tom průmyslu prostě bude obrovský. Já očekávám od vlády, že vláda představí něco, čemu řekne, když mluví o Marshallovu plánu, že představí něco plán obnovy České republiky a že předloží plán a řekne, jaké jsou jeho priority a proč pomáhá tady a nepomáhá jinde, nebo proč její pomoc jde tímto směrem a co si o to slibuje. Takhle my pořád slycháme, myslíme na vás, nenecháme vás padnout. Kdo to je, myslíme na vás? Jaká je to množina? Kde má začátek konec? Nenecháme vás padnout. Kdo to je? Teď můžeme spolu mluvit. Jsou tam také malí živnostníci? Nenecháme vás padnout? A je tam taky Škoda auto? Já myslím, že takhle to ten stát nikdy neformuluje, ale, protože ten stát... Ale já takhle slýchávám. Stát rovná se vláda, vláda rovná se politik a politik musí bojovat o přízeň voličských hlasů. No nemusí. A to, že řekne, pomůžu každému českému živnostníkovi, za to tolik bodů nesklidí. Ne. Jsou politici v dějinách a to jsou ti největší. A tam určitě patřil Konrad Adenauer, Arturo Gasperi, De Gaulle. To byli lidi, kteří několika v životě dramaticky prohráli, protože necouvli. A řekli, takhle to bude, protože takhle to je správně. A prohráli volby. Potom se zase De Gaulle dokonce, když dělal poslední reformu, tak řekl v referendu, buď já a reforma, nebo odejdu. A referendum nevyšlo a ten den rezignoval. No tyhle ty lidi pohnou společnosti, protože oni populisticky se nedívají pořád na nějaké průzkumy, by říkali tak, abychom nestratili, abychom taky měli podporu na venkově a taky nesmíme podporovat důchodce a mladí nás musí podporovat. On se musí pro něco rozhodnout. A to nám chybí. A nemůže to být třeba o tom, a teď srovnám Čech, občana České republiky a schválně Američana, byť vím, že Amerika není pro mnoho lidí v České republice to, co, čím by se chtěli srovnávat, ale prostě americký senior, americký důchodce kouká na americkou burzu, protože jeho důchod, jeho penze je založená na tom, jak hospodaří jeho důchodový penzijní fond a ten má velkou část peněz alokovanou třeba na americký burze v těch cenných papírech, to znamená Coca-Cola, Pepsi, McDonald's a tak dále. A tudíž roste-li burza, roste jeho důchod, roste-li cena nemovitostí, roste jeho důchod. A tudíž americký prezident se jaksi zodpovídá za to, že prosperuje ekonomika, že roste hodnota firem, protože je to přímo napojeno na ten důchodový systém. V České republice jsme to uřízli. O pražské burze nikdo neví, nikdo ji neslyšel, tam prostě si hrajou jenom banky. A tady český senior prostě kouká jenom, jestli teda ta vláda mu přidá tolik procent nebo jiných procent. A když zdraží by, tak se toho děsí, zatímco ten americký důchodce jásá. Český systém je založen na průběžném financování. To dobře víš, o co jde. To je průběžné financování, to znamená, že ty, co vyrábějí a vytváří hodnoty, živí ty, co jsou v důchodu. A tato reforma měla být, důchodového systému měla být už několikrát realizována, dokonce za Nečasové vlády byla realizována tím, že se vytvořily ty tři pilíře. A hned následující vláda to shodila. To je stejně, jako je bezplatné vzdělání na univerzitách, důchodový systém a samozřejmě financování zdravotnictví, to jsou nedotknutelná témata. Já jsem samozřejmě mnohokrát na téma důchodové reformy s kýmkoliv hovořil a jenom pro takový úplně jednoduchý pohled, jo, dám tam průměrná mzda, průměrný důchod prostě, tak běžný člověk si řekněme na důchod platí od okamžiku, když se zaměstná ve 20 letech a platí do 65 let. To znamená, platí 45 let státu platí, budeme říkat průběžně, ale já můžu říkat, já si v uvozovkách spořím u toho státu. A za tu dobu průměrný občan s průměrnou mzdou 36 tisíc tam naspoří 5 milionů korun. Ale potom přijde 65 let věku
a já budu pobírat důchod, řeknu mu, do 85 let, to znamená jenom 20 let, ale průměrný důchod je 14 tisíc. Takže já z těch 5 milionů, co jsem napustil státu, si vyberu jenom 2,5. A 2,5 milionu mi ten stát sežral, prožral. Takže stát je z toho pohledu ta nejhorší banka na světě. A já těm lidem říkám, dejte si ty peníze do banky za 1, za 2%, protože to, co tam naspoříte, bude dvojnásobek toho, než co vám stát na tom. No dobře, ale do toho tě přijde inflace, bude inflace dvouciferná, tak nakonec zjistíš, že sice máš úrok 1%, ale inflace ti to zhodnotí. Takže, jak říkám, všechno má své... Všechno pro a proti, jo? Žádný ten systém není úplně spravedlivý, ale to, co námitka tomu, co říkáš, je v tom, že ten náš systém, protože ho jsme zdědili už v době socialismu, je založen na obrovské solidaritě bohatých s chudými. Proč se ta česká vláda nezajímá o ty české firmy, o ten průmysl? A tak jenom říkám, ona tam nemá tu přímou propojku. Prostě, že by, když pomůže českým firmám, tak prostě jako ten občan to tolik nevyhodnotí. Prostě není tam ta přímá úměra. A z tohle pohledu já si právě myslím, že to je trošku špatně nastavený ten systém a že by teda tam ta... Protože kam by měl chodit ten občan pro peníze? Ke státu? Ne, k svému zaměstnavateli. Prostě takže mám-li nízký příjem, že mi nestačí k tomu, co chci, tak změrním zaměstnavatele, nebo budu tlačit na firmu, která mě zaměstnává, a budu říkat, helejte se, nechci zvýšit plat o 3%, chci 6-7%, abych pokryl tu inflaci. Takže za mě choďme si pro peníze k firmě, co mě zaměstnává, a ne ke státu. Dobře. A tohle je potřeba to společnosti dostat. To je tvůj pohled, ale většina lidí nedůvěřuje soukromému sektoru. A to byl důvod, proč se shodila reforma Nečasova, protože lidé nevěří soukromému sektoru. Takhle to v Čechách je. Cyrile, já ti moc děkuju jménem svým a samozřejmě i jménem diváků na Blue TV, že jsi k nám do studia přišel a já věřím tomu, že z těch myšlenek, které tady padly, že snad si teda divák vybere tu svojí, které přemýšle. A já budu rád, pokud jsem v tom pořadu, já jsem ho nazval na pokec, aby to nebyl nějaký cizí slovo, že to je interview nebo co si, prostě že jsme si tak jako pokecali o té politice, tak budeme rádi, když se staneš naším pravidelným hostem a uvidíme, nakolik ty naše úvahy nebo tvoje úvahy o tom, jak financovat válku, jak financovat obnovu té Ukrajiny, nakolik se ty tvoje představy pak potkají s tou politickou realitou. Cyrile, moc děkuju a krásný Děkuji za pozvání, děkuju. A krásný den vám všem.